Ahoj, děti! Na straně označené C2 v prvním cvičení nám chybí probrat ještě jedno interaktivní cvičení. Tak, tohle jsme ještě nedělali. Máme tady předložku s obrázkem. Jak to přečteme? S lupou. A toto předložkové spojení my složíme. Máme tady nejdříve tu předložku. Tu sice čteme dohromady, ale píšeme ji zvlášť. Takže s vlastně tady opíšu. Potom je mezera a není tady slovo lupa, ale je tom lupou. Takže si to rozdělte na slabiky. Lu pou Lupou. Po. P a pozor, teď je tam ta dvojky tíčka o. O. Složili jsme spojení s lupou. Jdeme dál. V čem? V nose. Jaká je tady předložka? V. A teďka slovo nose. Rozdělíme na slabiky. No, se. Tak já budu říkat ty slabiky, a vy diktujte písmena. No, se. Složili jsme spojení v nose. Další. A pozor, na koho? Na mámu. Tady je ta předložka, ano, delší, dvě písmena. Na mámu. Má mu. Je tu složené spojení na mámu. Když to čteme, čteme tu předložku společně se slovem. U čeho leží ten nůž? U masa. Tak, předložka je. Potom je mezera. Masa. Ma. Vy mi diktujete písmena sa. Složili jsme spojení, přečtěte, u masa. No, za kým? Hm? Za tátou. Za tátou. Tak předložka je zde. Ano, složím. A teďka tátou. Tá. TOU Pozor na to ou. Kdyby tam bylo jenom U, tak by to bylo ZATÁTU. Ale tady je ZATÁTOU. ZATÁTOU. Ke komu? KVÁZE předložka k se nám potom při čtení napojí, na slovo váze. Vá Z. Kváze. Na co? Na pusu. Tak a diktujte. Předložka na pusu po písmenech. Složili jsme spojení. Hele, na pusu nejde. Takže možná, kdo jste říkal na puse? Uh -huh. Tak na puse bylo správně. Ale i na pusu by se tam také hodilo, ale toto to zná jenom na puse. Výborně. Chybička se vloudila. U čeho? U lesa. Mhm. Tak to máme správně. Přečtěte. U lesa. No a teďka někdo říká zavanou, ale zava, a někdo říká zavanu. No a teďka máme tady kolik políček. Co bude pravda? Mhm. Kdyby to bylo zavanou, tak by tady muselo být v tom slově pět písmen. Jo? Je tam ou. Takže zavanu. Předložka, slovo. Tak, zavanu. U čeho? U auta. Takže předložka. A teďka to rozdělte na slabiky. Auta. Pozor. Pozor. Ta první slabika je vlastně ta dvojkytíčka. Au. No, skládá se to ze dvou písmen. Au. U auta. Fajn. Složili jsme spojení u auta. Ještě tu něco je? Není. Tak, Agátka nás chválí, protože takhle obtížné cvičení zvládnout, to je opravdu umění.